39. 39. Mhm. Aha. Tak co, bude se zvracet nebo ne? Budeš, bude. Asi ne. No, radši ještě chvíli počkám s natáčením. No to je dost. To je doba, ty vole. To by se taky jeden načekal. Kdybych tam byl do zejtřka, tyjo. Jsem ještě povídal s kolem jdoucíma. Jdu na hlavu, Ondřej. Zkus tam hlavu, nechce se vás. Já jdu na hlavu mezi ty ruce. A je to poslední série, tak pojď. Ty vole, kousni to. A? Ještě. Kolik? Pojď, nepotřebuješ dýchat, to vydržíš. Belík Marťas, tady se bude blejt. Dávej, Honzo. Pojď. Jo, ono. Pojď dvě ještě. Super.
Pojďom si poslední přítahy, výtahy. A na jeden pokus. Šup. Od 30 k tomu víc. Využij tam ty nohy na zadek. Nebo hejdoj záda, no nebo hejdoj to. Zatáhni kamera. Víc si 30 dní. Tady? Tak je tady. Kdyby si swingoval, pojď. Takový chytrých lidí najednou. Ale no tak. Ať je to aspoň pod hodinu ten trénink. Opakování. No, pojď. To je ono. To je ono. Ještě jeden. Záda, se bude. Zatáhneme. Dáš. Pojď. To je ono. Pojď. Ne, jde se zvracet? Ne, bude se zvracet? Bude větší sranda. Nebude se zvracet? Ne. On už byl? Ne. Jo, tak proto byl tak dlouho pryč. Čupíč. On si to ještě rozmyslí.